Jaký to prosím tě celý bylo? Ty jsi začínala snad v 8 letech někde u Dády Patrasový, ještě před, no, před Five Angels. U Dády jsem byla po něčem o 4 letech. No tak krása. Ještě. A byla jsi taková ta dětská hvězda? No. Ale jo, jako měla jsi ne, jako jo, prostě byli jo? Jste, byli jste dětský hvězdy a museli někdy přijít takový ty časy, když jste se přerodili z těch holčiček, když to ještě vezmu tehdy celá kapela. Dospělý ženský vlastně v Sexy Babi. Přesně tak. Vítejte u dalšího Kiláku, naším dnešním hostem je Niky. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. No, ty jsi tady vlastně už po druhý. Ty jsi byla jedním z takových jako zajímavých hostů ještě s kapelou Pink Angels, když jsme dělali Kilák v letadle. Jo, přesně tak, a to už je jak dlouho zpátky. Ty krása, 7 let. A já jsem tam chyběla tenkrát, já jsem byla nějaká zrakvená. Hele, to je 7 let, co jsme spolu jako mluvili takhle před kamerou, i když my jsme se určitě nějak potom viděli. Nicméně spousta věcí se změnila podle mě za těch 7 let, takže... To je pravda. Jaká je Niky, respektive Nikola Mertlová, od té doby, co jsme se viděli naposledy v Kiláku? Asi dost jiná, já nevím, já se nedáda popisu, protože já si hezky jako hodně kritizuju. Ale asi bych řekla, že dřív jsem byla spíš taková jako prostě zpěvačka, hodně taková, nevím, holka bych řekla, extrovertní. Teď mám pocit, že čím jsem starší, tak někdy jsem je taková trošku introvertnější. Dělám teďka sociální sítě a jsem taková citlivá, no. Počkej, asi pořád zpěvačka, protože jsi vydala pár singlů úspěšných, ano. I když poslední byl asi před rokem, tak jak to máš s tím zpíváním? Jo, upřímně, sama teďko na ně nevím, mám připravenou další písničku, kterou můžu vydat, mám k tomu nafocený fotky, všechno, ale já jsem z toho teďko taková trošičku nervózní, protože přece jenom teď se mi blíží odlet do Ameriky zpátky a mám pocit, že když prostě člověk jenom vydává písnička a nevěnuje se jim potom tady, že to pak možná jakoby není úplně ono, takže musím to prostě celý trošku s tím zpíváním promyslet. Jaký to prosím tě celý bylo? Ty jsi začínala snad v 8 letech někde u Dády Patrasový, ještě před Five Angels. U Dády jsem byla po něčem o 4 letech. No tak ještě. A byla jsi taková ta dětská hvězda? No. Ale jo, jako měla jsi ne, jako jo, prostě byli jste dětský hvězdy a museli někdy přijít takový ty časy, když jste se přerodili z těch holčiček, když to ještě vezmu tehdy celá kapela. Dospělý ženský vlastně v Sexy Babi. Přesně tak. Já si myslím, že my jsme ten přechod upřímně v té skupině asi jako by nezvládli. My jsme podle mě byli docela tak úspěšný, když jsme byli malí děti, do nějakých těch 13 let. A potom, když už jsme se právě měnili, tak si myslím, že tam jsme to možná měli udělat trošku jinak. Protože třeba jako myslím, Miley Cyrus, jak se slíkla. Ale upřímně asi byla na tý kouli. Možná, my jsme ten přechod měli takový možná moc pozvolený, nebo těžko říct. Měla jsem pocit, že ta skupina byla hrozně úspěšná, nebo hrozně na tu dobu byla určitě úspěšná, když jsme byli děti. A pak si myslím, že v tom dospívání už to nebylo ono za mě, takže... No, takže tak. No a kde teda přišel ten tvůj zlom, aby tě lidi začali brát ne jako dětskou hvězdu, ale jako tu Niky? Já si myslím, že v té mý solový kariéře, že už jsem pak už mi bylo kolik, 19 třeba. Mm-hmm. Teď mi bude 26, ono už docela letí to. Ale když mi bylo těch 19, tak si myslím, že tam už jsem to prostě uchopila, normálně jako dospělá holka. A tam už ten přechod potom mi přišel jako je hodně přirozený, ale do té doby, co jsme byli v té skupině, tak tam to přišlo trošku, tam to nebylo ono. Jsou to stejný fanoušci, který jste měli předtím a ty je máš teď? Víš, že se s tebou rostou, tak stárnou. Teďka zrovna jsem včera dávala na Instagram, že bych možná chtěla udělat nějaký své první jako meet and greet, ale už bych spíš řekla jako influencerka. A psal mi tam strašně moc holek, napsal mi třeba z toho holek zprávy. Ty konečně ti uvidím, já tě sleduju prostě od 8 let a zase ti uvidím a posílali mi fotky, když mi bylo tady 12. Měla jsem krátký vlasy se mnou a říkala, že musím mít novou fotku a je úplně žišmarja. Tak asi pár těch lidí mi určitě zůstalo, ale myslím si, že většina lidí, co mě sledují, tak ani neví, že jsem byla ve skupině. Jako, jaký to pak bylo jít jinam, jít třeba opravdu na ty sociální sítě? Já jsem se tomu hrozně dlouho bránila, protože jsem se bála. Úplně narovenou, já jsem měla hrozně moc hejtu, když jsem byla ve skupině. Už to bylo asi i tím taťkou, že jo? Hele, ale ono to bylo celkově. Vem si, že potom po vás natočili ten dokument, který ano, jako byl dobrý, strašně že? Zprofanovaný. Ano. Byly tam věci ze zákulisí, které nebyly dobrý. A vlastně myslím si, že celkově se to na vás tak jako nabalilo, že vám tak, polovina takže... lidí nepřála ten úspěch. No to byl takový, asi bych řekla, i možná ten trend. Ono to taky hrozně často, že když někdo třeba hejtuje, když máš nějakou fotku, je tam první hejt komentář, tak mám pocit, že potom se spíš hlaví, jako
tam jsou ty hejty a kdyby tam byl první dobrý komentář, tak jsou tam zase ty pozitivní věci. Takže jsem měla pocit v té skupině, to bylo docela spíš jako negativní, takže hrozně dlouho jsem se bála na ty socky jít, protože jsem se bála toho, jak mi právě ty lidi přijmou. Mm-hmm. Semlelo tě to někdy? Víš, jako ty dětský hvězdy, několik alky? Jakože ale drogy, ne, to vůbec, chlás. Ale spíš jako si myslím, že psychicky jsem byla jako taková hodně jako demotivovaná dlouho. Právě potom, když jsem šla na té sociální sítě, tak mi vlastně hrozně překvapilo, že ta odezva byla najednou hrozně pozitivní a já jsem na to vlastně nebyla zvyklá. Já jsem nebyla zvyklá na to vydat nějaký video nebo se vyfotit, že by tam lidi psali hezký komentáře, což to mi přišlo prostě hrozně hezký. No ale tak dobrý, tak žádný drogy a tak, ale ujížděla se na něčem? Nebo ujela se někde na něčem? No, upřímně jako ne, já si myslím, že byli docela jako, to i tady, tak a víš, že jsme byli jako hodně tačkou cepovaný. My jsme slyšeli, že přece jenom jako je tady jedna věc, na který si ujíždíš. Reality show? Dvě teda vlastně. Coca-Cola Zero? Ne, je to jogurt a hořčice. Respektive hořčice a ocet. Ocet, ano. A teda Cola Zero, musím říct, že tam to jako hodně přejáním. Ale ten ocet a tu hořčice. To byla sranda, že jsi to někde říká, nebo fakt pej ocet. Pej ocet, no ale teď už třeba se to i jakoby přelomilo v to, že třeba včera jsem k večeři, já jsem si dělala nějakou večeři a pak normálně, to vám musím říct, já jsem se normálně pak dala na talířek chili pastu. To jsem zelela prostě takovým tím ume octem. Na to jsem dala trošku syráčů a jenom jsem to takhle prstíkem prostě vylizovala. A co ti to jako dává? Prostě ti to chutná? Ty pohárky jsem úplně zblázněj. Ty krása. To se nedivím. A hořčici jíš jako jogurt, jo? I hořčici mi taky strašně chutná, ta hrubozrnná. To si dávám třeba hrozně často na vajíčka. Hele, to jako chápu, ale jestli to jíš jako jogurt, tak... To je trošku jako ulítný. Tak jako na lžičku, třeba dvě, tři lžičky a jdeš dál. Taky jsem docházela. Tady jsou lesní jahody. Je, nechcete si dát lesní jahody? Ne, nemáme kilák, ještě neblbněte. Ježiš, ale ty jsou krásný, no teda. Pojď se podívat, honem. Jak to vidíš? Lesní jahody. Lesní jahody. Jsou hnusný? Jo, ochutnej. Tak nic. Byl počuraný. Sorry. No super. Milo, tak nic, tak hořčici nenahradí prostě ne, lesní jahody. Jako hořčici by možná byl dobrý, ale takhle nic moc. Tak promiň, psycholog, byl nějaký psycholog, psychiatr? Ne, chodila jsem, když mi bylo nějaký třeba 17, byla jsem hezky pánka, tak jako nárazově v tom dospívání a potom jsem byla, potom už ty jako dospělosti, ale teď si upřímně myslím, že jsem jako na dobrý. Už vlně, mám pocit, že jsem mám jako ráda, že jsem docela dost věcí jako překonala. Jako strašně vyklidněně. No teď až teďko, já jsem teda přijela na tenhle rozhovor 40 minut později, že jsem moc vyklidněná nebyla. Ale jako je pravda, že vlastně ne, mám pocit, že teďko, když se třeba srovnáme s nějakýma kámoškama a tak mám pocit, že vlastně spousta věcí mě to jako naučilo a že třeba neřeším právě spoustu věcí, co třeba oni řeší. No. Bude comeback Five Angels? Určitě ne. Určitě ne. A oni mi se holky říkali, že by třeba, to bylo dřív, teď už by to asi nechtěl nikdo, jo, ale že bychom udělali nějaký koncert. A já jsem vždycky byla hrozně proti tomu, protože pro ně by to bylo asi citlivý. Jste v kontaktu nebo nejste? Já jsem, tak jsem udělala zrovna Tarku v kyně, když jsme byli na It Ends With Us. Tak to bylo hezký vidět po několika letech. Sledujeme se s Tarkou na Instagramu, musím říct, taky jsme v kontaktu, takže tak nějak jakoby trošku, ale abych byla úplně upřímná, tak jakoby... Moje hlavní už jako kamarádky to nejsou. A máš kamošky? No, v Americe, protože jsi ne, počkej, teď jsem se možná říkala, kdybych neměla žádný kamarád. Ne, to souvisí a my ti řekneme proč. Jako. Jo, v Americe mám hodně kamarádů, tam mám určitě jakoby víc známých lidí kolem sebe než tady v Česku. Jaký to je, když vlastně se někam stěhuješ, někam furt jezdíš, teď já ani nevím, kam se stěhuješ teď? Jako. No právě zpátky do tam, kde jsem byla doteď ty 4 roky, takže to pro mě teď není nic novýho. A ve spoustě věcech to je super, ve spoustě to tak super není, ale... Není jo. No tak... Hele, a my máme kilák, takže se to dopovídáme super, v kiláku hezky. Po kiláku. Takže tohle to byl jenom začátek. Ano. Kilák po kiláku na Hero Hero. Je tady kilák po kiláku, takže ten uběhnutý kilák máme uběhnutý a teďko se refreshneme s freshema od Frutissima. Niki, seš teďko vlastně teda profesionální holka, partnerka, hokejová? Já to tak hrozně nemám na tohle ten je status. To je mi jasný, ale asi jako ne, já si nemyslím. Já si myslím, že profesionální holka bych byla, kdybych byla jenom jako jeho přítelkyně. Já si myslím, že mám spoustu věcí jako kolem no, toho, počkej, co se jeho netýkají. A je to tak, že ty hokejisti na takovýhle úrovni fakt vyžadujou prostě servis?
třikrát denně navařeno, vypráno. Jo, já bych chtěla říct, že ne, ale myslím si, že většina jo. Zrovna Martin jako doma fakt nedělá vůbec nic, jo, takže je pravda, že jako třeba co týče domácnosti, tak dělám jako 100%. Tomu píšou faninky. Ty jo, některé holky jsou fakt ostrý, ale to byste se divili, to byste byli překvapeni. Některé holky jako obzvlášť Američanky. Jako, co dokážou napsat? Že třeba čekají v lobby a tak. Jako umím si představit, že třeba kdyby se nám tam jednou narodili děti, on vždycky ty holky říkají, že s těma dětma to je pak jiný. Mm-hmm. Že kdyby třeba Martin Furt říká, že by chtěl hrát do 40 v NHL, což si myslím, že by bylo asi náročný pro něj, ale kdyby třeba už našim dětem bylo 10, tak si myslím, že třeba pak už to třeba zhodnotím jinak, ale teď si neumím představit, že bych tam bydlela jako po kariéře jeho.